za rogu slovo, tak dovolte, aby vám představil ještě nové logo Students & Co., které víceméně jsme zkrátka otvrdili teprve letos v září a vystřídalo pro ty z vás, kteří znáte Students & Co., dobře známý strom. To logo, jak si můžete všimnout, tak vychází ze znaku AND a co to reprezentuje, v tom logo se zkrátka skrývá celá naše filozofie, všechno, co děláme, vysvětlím za chvíli. Studenti, odborníci z praxe, jak víte, odborníci z praxe vám studentům, nám studentům předávají cenné informace a zkrátka tady to máte hezky černé na bílém. Takže toto je nové logo a já myslím, že v krátkosti to stačí. Ještě určitě připomenu, že můžete nás sledovat na těchto kanálech, na YouTube, na Facebooku, na Instagramu, později přivede i Twitter. A na konci dnešní prezentace samozřejmě byl prostor pro vaše dotazy a ty už můžete klidně psát skrze aplikaci Slido, kterou se přihlásíte, tady máte veškeré údaje potřebné a už můžete psát v průběhu přednášky všechny vaše dotazy, na které vám potom Ondřej Záruba odpoví. Tak já tady ještě přivítám Ondřeje Zárubu, hlavního analytika investiční skupiny DRFG a předávám slovo. Tak, dobrý večer. Já se omlouvám za trochu pozdní příchod, protože nevím, kdo z vás přijel autem, tak určitě viděl, jak to vypadá na silnicích, bylo to úplně hrozný. Já jsem měl sami, kterou jsem asi 40 minut, tak jsem nakonec sednul na jedničku, abych to tady stihnul aspoň o 10 minut později. Já ještě poprosím, jestli bychom mohli napnout tu prezentaci. Tak, výborně. Děkuji. Tak, já jsem název své přednášky nazval i velký brouk se může dostat na krovky z toho důvodu, protože si myslím, že Volkswagen, což je téma, o kterém se dneska budeme bavit, je v situaci, kdy přestože je to obrovská firma a velice úspěšná, tak za určitých okolností se může dostat do obrovských problémů a samozřejmě tyhle ty problémy můžou způsobit celou řadu událostí, které jsou poměrně důležité jak pro Českou republiku, tak i pro evropskou ekonomiku a myslím si, že i z pohledu globální ekonomiky je tato událost velice významná. Tak, pojďme si říct, kdo jsou největší hráči v tom segmentu těch automobilových koncernů. Tak největším hráčem je právě zmíněný Volkswagen, který loni vykázal tržby přes 260 miliard dolarů. Druhé místo Toyota 256, to jsou vlastně dva nejvýznamnější hráči na světě, kteří spolu vedou už delší dobu nějaký souboj. Na třetím místě Daimler, který je vlastníkem automobilky zejména Mercedes, tak tam už vidíme poměrně významný odstup. Pak následuje General Motors v nějaké nové éře, protože ti z vás, kteří sledují automobilový průmysl, ví, že General Motors někdy v roce 2008-2009 v podstatě ta původní verze přestala existovat a je to v podstatě nová firma. Na dalším místě je další americká automobilka Ford. Poté poměrně silný koncern, který má aktivity jak ve Spojených státech, tak v Evropě, Fiat Chrysler. Chrysler pochopitelně působící na americkém trhu, Fiat na evropském. Honda 124 a na poslední nějaké tu osmičku zavírá další německá společnost BMW. Takže z tohohle je jasně patrné, že se bavíme o nejvýznamnější automobilové vlastně společnosti na světě, pokud hovoříme o Volkswagenu. Když si to srovnáme s ostatníma společnostma, tak pro srovnání Volkswagen třeba s Applem, Apple asi se všichni shodneme, že je velice úspěšná a významná firma, přesto tržbama za Volkswagenem poměrně významně zaostává. Nemluvě o Google, který zaostává už poměrně významně. Samozřejmě ty technologické firmy ve srovnání s těmi velkými průmyslovými firmami jsou trošku v nevýhodě, protože oni nemají obvykle tak velké tržby jako ty průmyslové společnosti. Volkswagen jako takový je v podstatě sedmou největší společností na světě, pokud se na to budeme dívat optikou velikosti tržeb. Ale potřeba je si říct, že vlastně z těch firm, které jsou před Volkswagenem,
tak se prakticky výhradně jedná pouze o ropné společnosti, které mají obrovské tržby. Ty ropné společnosti, většina z nich jsou i provozovatelé vlastně těch čerpacích stanic a kdo z vás jezdí autem, tak ví, že vlastně není jako podnikání, kde by byly větší tržby než prodej pohonných hmot, jo. Takže z těch šesti, co jsou před Volkswagenem, je pět ropných společností a vůbec největší firma na světě z pohledu tržeb je americký řetězec Walmart, což je zase největší, že jo, společnost zabývající se v podstatě malou obchodem. Takže Volkswagen je určitě velmi významná světová korporace v Evropě. S tržbama jsou před Volkswagenem prakticky pouze ty ropné společnosti a konkrétně pouze dvě, a to je Royal Dutch Shell a British Petroleum, jak to taky někdo je. Pardon, ještě společnost Total. Jinak tím můžeme říct v podstatě o Volkswagenu, že v tuto chvíli se jedná, nebo na konci roku 2014, což je to období, ze kterého máme tyhle ty data, tak je to v podstatě největší průmyslová společnost na světě. Proto ohrožení vlastně této společnosti je natolik významné, protože je to největší průmyslová společnost na světě. A když se zamyslíte nad tím, co je vlastně páteří každé ekonomiky, tak je to právě průmysl. Přestože ten průmysl tvoří pouze určitou část té ekonomiky, protože když se podíváte na strukturu HDP, že jo, tak tam máte technologie, máte tam software, máte tam finančnictví a další sektory, ale v podstatě všechno, včetně nerostných surovin, se odvíjí od průmyslu, protože pokud průmysl bude hodně vyrábět, tak cena komodit bude nahoru, cena společností, které dodávají nerostné suroviny, samozřejmě vzroste díky tomu, že budou mít větší zisky a tak dále, bude větší poptávka po softwaru, bude větší poptávka po úvěrech a tak dále. Všechno vlastně se odvíjí od té výroby, od těch výrobních společností. A proto je to teda tak významné. Když se podíváme na to, jak se vlastně probojoval Volkswagen na to první místo mezi těma průmyslovými společnostmi, tak on se tam probojoval, tak že to řeknu, hodně profitoval z toho, že je vlastně největší společnost na světě průmyslová, což dlouhou dobu byly General Motors. Mnoho desítek let v kuse vlastně byly největší průmyslovou společností, tak tím, že tato společnost na nějakou chvilku zanikla, tak se uvolnilo místo a o to místo se poprali dvě firmy, to je Toyota a Volkswagen. Vidíte, že Toyota až do nějakého roku 2010 na tom byla lépe než Volkswagen a právě v tom roce 2010 těma tržbama ten Volkswagen tu Toyotu přeskočil. Stejným způsobem to je, tady to máme na počet vyrobených aut a tadyhle to máme vlastně na tržby. Tady se to stalo až v roce 2011, kdy se dorovnali a 2012, kdy ten Volkswagen tu Toyotu přeskočil. Zajímavý je pohled i na ziskovost. Tady je nádherně vidět, jak ten Volkswagen za tou Toyotou v nějaké ziskovosti vyjádřené ukazatelem EBITDA, kterému tady všichni určitě velice dobře rozumíte, tak ten Volkswagen zaostával poměrně výrazně, ale vidíte, že dneska je vlastně i nejziskovější, nebo donedávna byl nejziskovější automobilovou společností. Když si řekneme Volkswagen, tak určitě s Volkswagenem není spojená pouze automobilová značka Volkswagen, ale jsou spojené i další značky. Tak tou nejvýznamnější značkou, která vlastně se podílí na dodávce aut, je právě Volkswagen. Značka VW, konkrétně VW Passenger Cars, ale i VW Commercial Vehicles a taky VW China. To jsou vlastně, to je drtivá část vlastně dodávky těch vozů. Vidíte dokonce, že VW China je přibližně 1/3 jejich produkce, 40% je VW Passenger Cars a pak máme ještě VW Commercial Vehicles, což je nějaký 4%. Takže VW je určitě dominantní z pohledu dodávky a výroby těch vozů. Pro srovnání nebo pro zajímavost pro české posluchače, Škodovka se podílí přibližně 7%, což vzhledem k tomu, že Volkswagen vyrábí za rok
přes 10 milionů aut, tak se bavíme o nějakém cca 3/4 milionu aut ročně, je vlastně Škodovka. Z pohledu tržeb je to trošku jinak, protože tam už vidíte, že dominance Volkswagen sice jako zůstává, ale třeba podíl Audi je dvojnásobný oproti vlastně oproti podílu na vyrobených vozech z hlediska tržeb je Audi poměrně významné, naopak Škodovka ze 7% na 5, logicky Škoda patří k těm levnějším značkám v rámci koncernu VW. Kromě vlastně těchto těch značek Volkswagen, Audi, tam najdeme ještě Seat, Porsche, to je velmi zajímavá historie, k tomu se dneska ještě dostaneme. Patří tam ještě vlastně výrobci nákladních automobilů Scania a MAN a ještě tam najdeme Bentley. Seat jsem zmiňoval, takže to jsou vlastně klíčové značky koncernu VW. Z pohledu ziskovosti je zajímavé, že vlastně nejzajímavější tvorbou zisku z pohledu tvorby zisku je Audi, konkrétně přes 5 miliard euro za loňský rok vydělala divize Audi v nějakém provozním zisku, přestože Volkswagen byl vlastně z hlediska tržeb relativně vysoko, tak vygeneroval ten zisk mnohem menší. Velmi významný zisk, velmi významnou ziskovost má i automobilka Porsche. Škodovka v koncernu vydělala za nějaký loňský rok asi 800 milionů euro, což určitě není málo, ale jako z pohledu té značky nebo toho koncernu Volkswagen to není zase tak klíčové. Zajímavé je, že třeba Seat byl v minusu, že se nedokázal dostat do plusu. Když se podíváte na to, kde Volkswagen prodává svá auta, tak většinu jich prodá, nebo ne většinu, ale téměř polovinu z hlediska počtu kusů jich prodá v Evropě. Severní Amerika tvoří relativně malou část, Jižní Amerika taky v podstatě malou, ale velmi silný je region pro v podstatě Asie a Pacifiku, konkrétně čínský trh, jak si za malinkou chvilku ukážeme. Z pohledu tržeb je už vidět, že Evropa dominuje, a je to dané zejména tím, že v Evropě se prodávají ty dražší modely. Logicky, pokud se prodá velké množství aut VW v Číně, tak ta auta v Číně prodaná nejsou tak drahá, jako například prodané Audiny v Evropě, protože Audi jsou určitě mnohem dražší auta než čínské verze těch masově dostupných vozů Volkswagen. Z pohledu jednotlivých zemí konkrétních vidíte, že na odbytu vlastně se podílí majoritně Čína, což je otázka, jestli v současné situaci je dobře nebo špatně, protože Čína samozřejmě je v tuto chvíli relativně problematický region, který se potýká s určitými problémy na akciovém trhu, ale obecně v ekonomice by jsme asi Čínu teďka neoznačili za úplně zemi, která je v top kondici. Z těch ostatních zemí je v podstatě velmi významné. Máme to tady bez Německa, ono to Německo tady asi špatně vidíte, ale ono Německo je úplně dole. Ti z vás, kteří si tu prezentaci pak stáhnou, tam najdou informaci, že odbyt Německa je 10%. Takže vlastně 10% vozů vlastně Volkswagen se prodá na domácím trhu. Velmi důležitou součástí Volkswagenu je i divize, která se jmenuje Volkswagen Financial Services, což je vlastně organizace, která slouží k tomu, aby financovala nákup těch vozů. Určitě jste zaregistrovali informaci, že vlastně Volkswagen Financial Services je nový název i tady vlastně divize, která se jmenovala Škofin. Takže se to v podstatě sloučilo s touto organizací. Volkswagen Financial Services je v podstatě banka, a ne úplně malá. Na tržbách celého Volkswagen holdingu se podílí přibližně 10%, nicméně velikostí je to přibližně 4x největší české banky, komerční banka, takže určitě nezanedbatelný subjekt s přibližně stejnou mírou zadlužení s pákou 9, to znamená, že je něco málo přes 10% peněz, se kterými vlastně pracuje Volkswagen Financial Services, je jejich vlastních. Jinými slovy,
Pokud tam máme bilanční sumu 137 miliard euro, tak to znamená, že tenhle ten subjekt samotný hodně přes 100 miliard euro dluží. To znamená, mimochodem je to jeden z nejvýznamnějších emitentů dluhopisů v Evropě, tahle ta společnost Volkswagen Financial Services. Takže samozřejmě spousta investorů, fondů, ať už penzijních fondů, podílových fondů, privátních investorů jsou držitelé dluhopisů právě této společnosti. A samozřejmě kondice této společnosti jako je úzce propojená s kondicí té mateřské společnosti Volkswagen. Když se podíváme na značku Volkswagen jako takovou, tak vidíte, že nejprodávanější auta jsou Golf a Jetta. Nezmiňuji to úplně náhodou, protože právě Golf, Jetta a Passat jsou ti, když to řeknu, ty modely, které odstartovaly celou tuto kauzu spojenou s názvem Dieselgate, protože právě v těchto autech se vlastně montovaly ty problematické motory turbodieselové. A ve Spojených státech amerických, vlastně když se podíváte na průměrnou tržbu za jeden prodaný kus Volkswagen, tak je to přibližně 16 000 euro. To jsou globální čísla, průměr celého Volkswagenu za celý svět. A americká agentura EPA, která se zabývá ekologií, vlastně chce Volkswagenu udělit pokutu ve výši téměř 40 000 dolarů za jedno auto. A když srovnáte 40 000 dolarů s 16 000 euro, což je průměrná tržba za celý Volkswagen, ale v těch 16 000 euro máte započítaný i Sharana, Touareg, Phaeton, což jsou výrazně dražší auta, než je například Golf nebo Jetta, tak je to poměrně zásadní problém pro tu automobilku. Když se podíváte na Audi, tak Audi je z hlediska průměrné tržby na jedno auto na dvojnásobných číslech téměř, je to asi 31 000 euro za jeden vůz, což je výrazně vyšší hodnota. Co je výrazně vyšší hodnota ve srovnání s Volkswagenem, je i ten provozní zisk vlastně vůči tržbám, protože v případě Volkswagenu je to 2,5%, v případě Audi je to 9,6%, což je ten právě zásadní rozdíl ziskovosti, co jsme si před chvilkou ukazovali. Takže Audi je určitě skvělá divize. Audi je fenomén, který je z velké části spojen s člověkem, který se jmenuje Ferdinand Piech. Jehož jméno jste určitě někdy zaregistrovali v médiích. Je to dlouholetý šéf Volkswagenu a v podstatě on stvořil současnou podobu Audi, když se v nějakém roce asi 75 dostal do vedení této společnosti. A do té doby bylo Audi jako prakticky nevýznamná automobilka ve srovnání s těmi ostatními německými značkami a on vlastně dostal tuto značku na úroveň někam BMW, Mercedes a tenhle ten konstruktér, který je potomek Ferdinanda Porscheho, ještě dneska o něm budeme hovořit, tak ten v podstatě je stvořitel této nejziskovější divize Volkswagenu. Škoda. Vidíte, že ve srovnání se značkou VW má průměrnou tržbu menší, mimochodem nejprodávanější vozy, to asi nikoho tady nepřekvapí, Octavia, Rapid, Fabia, Octavia poměrně významně, ziskovost 7%, což je zajímavé, že přestože vlastně Škodovka stojí o mnoho méně peněz než třeba i VW, tak VW je schopno na prodeji Škodovek vydělat třikrát tolik procentuálně vůči tržbám, než v případě té značky VW. Seat, to je ještě větší paradox, protože Seat je v průměru dražší než i VW, ale značka na tom prodělává na výrobě Seatu. Bentley, asi nikoho nepřekvapí, že tam ta ziskovost je trošku větší, ale zase průměrná tržba na jedno auto téměř 160 000 euro, ale zase to množství těch vyrobených aut je relativně malé, takže v celkovém nějakém hodnocení a přínosu pro tu skupinu je to relativně méně významné. Porsche, to je samozřejmě ta úplně nejziskovější divize v procentuálním vyjádření vůči tržbám v rámci celého holdingu VW. To, jak se Porsche vůbec dostalo do koncernu VW,
je poměrně zajímavá historie, která se odehrávala několik let zpátky, konkrétně v roce 2009, když jsme tady zmiňovali Ferdinanda Porscheho, což je mimo jiné autor slavného Volkswagen Beetle, a jeho vnuka Ferdinanda Piecha, tak vlastně automobilka Porsche měla pár let zpátky, jakožto velmi zisková, poté co vyběhla s modely Porsche Cayenne a trošku, že řeknu zásadně, se jí zvedly objemy prodeje aut a to byla vlastně automobilka, která byla z globálního hlediska do té doby poměrně nevýznamná, protože vyráběla, když to řeknu, jednotky tisíc Porsche 911, což byl její hlavní produkt a jednou vstoupila na trh s produktem Cayenne, který se stal masovým produktem a vlastně objem výroby vozů Porsche vzrostl raketově na několika násobek během několika málo let. S tím samozřejmě vzrostly i zisky a tržby té společnosti. A Porsche v podstatě není ani tak automobilka jako investiční fond. A tento investiční fond je ovládaný právě dvěma rodinama, rodinou Piech a rodinou Porsche, což jsou vlastně všechno potomci zakladatele Porsche Ferdinanda, protože ten měl dceru, že jo, která si vzala nějakého pana Piecha a pak měl syna Ferryho Porscheho, který vlastně pokračoval taky v automobilovém průmyslu jako konstruktér. Vlastně celá rodina pokračovala v automobilovém průmyslu a tyhle ty dvě rodiny ovládají tu automobilku, tu firmu Porsche. A protože této firmě poměrně zásadním způsobem vzrostly zisky a tržby, tak oni dostali ambici koupit Volkswagen, kterému šéfoval v té době vlastně jedna z klíčových postav celé té rodiny Porsche, právě ten Ferdinand Piech. A poměrně významným způsobem se zadlužili, aby to mohli udělat, tuhletu transakci. Nakonec se jim to i vlivem politiků německých nepodařilo. A místo toho, aby Porsche koupilo koncem Volkswagen, tak naopak Volkswagen koupil Porsche. Takže je to taková zamotaná historie, mohli bychom se tady o tom bavit asi hodinu, ale v podstatě, když to řeknu, automobilka Porsche na základě tohoto neúspěšného pokusu o převzetí se stala sama dceřinou společností Volkswagen. Volkswagen Commercial Vehicles objemu peněz zase až tak významná automobilka pro koncept Volkswagen, nicméně nějaký zisk generuje. Scania, relativně zisková divize, ale zase nepříliš významná objemem tržeb a MAN, bych řekl, patří k méně úspěšným. Když srovnáme Volkswagen, co se týká ziskovosti s ostatními společnostmi v automobilovém průmyslu, tak bychom ho mohli zařadit spíše někam k horšímu průměru, protože jeho konkurent Toyota, který je, když to řeknu, úhlavním sokem o to první místo v automobilovém průmyslu, tak si drží na úrovni koncernu tu provozní ziskovost na nějakých 10%, což Volkswagen právě díky tomu, že značka VW sama o sobě není příliš zisková, tak má ten průměr horší. Zajímavost je anomálie na tom trhu automobilovém je automobilka Tesla, která vlastně na každém vozu, co prodělá nějakých 17% jeho ceny, což je věc, která určitě není dlouhodobě udržitelná, ale nějakým způsobem v tuto chvíli se děje. Když se podíváte na Volkswagen z pohledu účetního, nebudu vás teď příliš zatěžovat finančními výkazy Volkswagen, ale ty klíčové věci. Volkswagen je obrovská firma s majetkem nějakých 350 miliard euro na konci roku 2014, což samozřejmě působí obrovsky významně a obrovsky významné i je. Ovšem důležité je zmínit, že 75% tohoto majetku je zatíženo dluhy.
což je poměrně vysoká míra zadlužení i na automobilový průmysl, a to činí ten Volkswagen relativně křehkou organizací. Když se podíváte na to, kdo Volkswagen jako takový vlastní, tak nejdříve vám ukážu, jak to bylo v roce 2014 na konci roku, protože to se poměrně významně odlišuje od současné situace. Největším individuálním vlastníkem je právě ta investiční skupina Porsche, kterou ovládá majetkově z 50% hlasovacími právy zhruba ze 100%. Ten plán potomků Ferdinanda Porscheho rodiny Piech a Porsche. Dalším velmi významným vlastníkem celého holdingu je stát Niedersachsen neboli Dolní Sasko. A to je v podstatě spolková republika v Německu, takže významnou měrou promlouvá i stát, nebo respektive spolková země do chodu Volkswagenu. A třetí nejvýznamnější vlastník je katarský investiční fond, který spravuje přímo ta královská rodina katarská, a oni sehráli významnou roli právě v tom neúspěšném pokusu o převzetí Volkswagenu společností Porsche, nakonec zainvestovali do Volkswagenu místo do Porsche. Nicméně současný stav je o něco jiný, protože jistě jste zaregistrovali, že akcie Volkswagenu prudce spadly dolů, a když akcie prudce padají dolů, tak to znamená, že někdo prodává. A z druhé strany to znamená to, že ten, kdo je prodává, je musí někomu prodat, to znamená, někdo je kupuje. Kdo je kupoval, je evidentně investiční holding Porsche, který v tuto chvíli má přes 50% vlastnictví v Volkswagenu. Navýšil se podíl i Dolního Saska. Ti ne, že by kupovali, ale oni neprodávali, a tím, že v podstatě ostatní prodávali, tak se jejich podíl zvýšil a víceméně zůstala pozice toho katarského holdingu. Právě postoj toho katarského holdingu je určitě důležitý pro spoustu investorů, kteří mají akcie Volkswagenu. Když se podíváme na Porsche, tak Porsche ještě samo o sobě je poměrně komplikované, když jsem hovořil o tom, že Porsche Family má 50% podíl jako na tom majetku, tak ten zbývající podíl má v podstatě ta automobilka Volkswagen. Takže automobilka Volkswagen, když to hodně zjednoduším, je z 51% vlastněná společností Porsche, a v té společnosti Porsche samotná Volkswagen má 49,9%. Je to poměrně zamotané, já vím, ale tam právě tím, jak ty společnosti soupeřily o to převzetí, tak vznikla tahle ta situace. Jinak k té rodině Porsche, než přejdu k tomu katarskému holdingu, tak ona není úplně jednotná, protože, jak už jsem říkal, jsou tam dva klany, rodina Piechových a rodina, které zůstalo to jméno Porsche, a vztahy těchto dvou rodinných klanů, které vznikly vlastně od jednoho předchůdce toho Ferdinanda Porscheho, nejsou úplně ideální. A dalo by se říct, že v podstatě nevystupuje jednotně tenhle ten vlastník toho Porsche. Katarský holding je poměrně významná investiční skupina, která spravuje hodně přes 60 miliard dolarů. Má podíly ve významných bankách, ale třeba i v londýnské burze. Pro tu katarskou investiční skupinu by se dalo říct, že Volkswagen je velmi důležitou investicí, ale čistě finanční a oportunistickou investicí, protože oni to dělali z toho důvodu, aby vydělali peníze, ne z toho důvodu, aby oni přišli nebo získali nějaký strategický vliv. Takže jejich postoj, jak oni naloží s těma akciema Volkswagen, bude poměrně klíčový z pohledu toho,
jak se bude vyvíjet hodnota té akcie. Hodnota té akcie jenom letos zažila poměrně velký veltoč. Vidíte, že vlastně někdy v první polovině letošního roku byla ta akcie někde okolo 250 euro za kus, pak následoval prudký pád někam až lehce pod 100 euro za kus, což je opravdu velmi prudký propad. Ono to souvisí úzce i s jménem Ferdinanda Pěcha, který v tomto momentě, který je tam vyznačen, rezignoval po mnoha desítkách let na vlastně svoji pozici v tom koncernu VW. Pojďme si říct, co to je ten Ferdinand Pěch, kromě toho, že jsme si říkali, že to je vnuk toho Ferdinanda Porscheho. Tak on byl velmi uznávaný automobilový inženýr, který přišel s několika velmi slavnýma modelama, které určitě spousta z vás zná. V podstatě převzal automobilku Audi, kterou řídil velmi dlouho a dostal ji na tu úroveň, kde je dneska. Pak někdy na začátku 90. let začal šéfovat i samotnému koncernu. A dle jeho slov, když Volkswagen předvídal, tak byl 3 měsíce před bankrotem a vlastně vypracoval Volkswagen do pozice největší automobilky na světě. Od nějakého roku 2002 byl nucený skončit jako generální ředitel Volkswagen, ale ne proto, že by chtěl, nebo že by ho to někdo žádal, ale protože podle nějakých pravidel nemůžete vlastně vykonávat tuto funkci, to vedení vlastně v exekutivní roli na 65 let a on právě se do této pozice dostal, takže ho vlastně ustanovili šéfem dozorčí rady, ale samozřejmě šéf dozorčí rady je velmi důležitá osoba a pořád se zásadním způsobem podílel na chodu té firmy. On je 10% akcionář toho investičního holdingu Porsche, těch 10% vlastně zdědil, sotva se narodil. Takže tomu zůstalo do dneška, je to velmi bohatý člověk. Říkali jsme si tady před chvilkou, že vlastně Pěchovi a Porscheovi mají trošku problematické vztahy. Troufám si tvrdit, že tenhle ten pán je toho asi hlavní příčinou. On má jednoho takového bratrance, který se jmenuje Gerd Porsche, který měl ženu, myslím, že se jmenovala Marlen, tak jeho nenápadlo nic lepšího, než mu tu ženu přebrat. A zlý jazykového obvinění, že jediný důvod toho byl, aby navýšil svůj akcionářský podíl v té společnosti Porsche. S tou Marlen měl 2 děti a v průběhu toho manželství s tou Marlen si udělal další 2 děti ještě s někým jiným. A tak to je jednou z těch jako příčin, proč se spekuluje, že to nebyla úplně láska, co ho táhlo k té ženě jeho bratrance. Jinak ten člověk má celkem těch dětí 12. Ta poslední, se kterou má dítě, byla vlastně asi 27-letá chůva, kterou měl doma, když byl s tou Marlen právě. A paradoxně, že jako ta 27-letá babysitter, kterou tam měl, tak ta to dotáhla až jako do správní rady jako Porsche a Volkswagen, takže samozřejmě musel mu někdo přijít záda v těch orgánech. Takže ta udělala ještě docela velkou kariéru. Jmenuje se Ursula Pěch, tak když tak si googlete. Je to docela zajímavá dáma. Ti z vás, kteří jako uvidí obrázek, možná vás překvapí, že dokázala svést takového štramáka, jako je on. Jinak on je proslulej tím, že je extrémně konfliktní typ. Ferdinand Pěch, on vlastně za tu svoji, já nevím, jak dlouhou kariéru, já si myslím, že tak vzhledem k tomu, že mu 78 let, tak si doufám tady přibližně 60-letou kariéru v automobilovém průmyslu, tak on vlastně kamkoliv přišel, tak ve všem byl nejlepší. On je v podstatě ten nástupce toho svého dědečka, který byl tím géniem automobilovým. Hodně ho údajně trápí to, že se vlastně jmenuje Porsche, že nemá to jméno po tom svém dědečkovi.
On pak byl ještě velmi významnou osobností i jeho strýc, kterému se říkalo Ferry Porsche. To je vlastně zakladatel té moderní automobilky Porsche, že jo? A on samozřejmě soupeřil o slávu s těmi svými bratranci, kteří byli mimochodem taky velmi úspěšní, protože například ještě vlastně Ferdinand III. Porsche, tak to je otec té slavné Porsche 911, takže oni spolu vedli na dálku takový poměrně zásadní souboj o tom, kdo je lepší automobilový konstruktér, protože oni museli být geniální všichni. Ferdinand Piech letos skončil v čele vlastně Volkswagenu, proto o něm hovořím, protože on byl v podstatě nucený odejít někdy v dubnu letošního roku z pozice šéfa dozorčí rady Volkswagen. Poté, co už se dostal do nějakého konfliktu s Martinem Winterkornem, což je ex-šéf Volkswagen, který rezignoval na svoji funkci několik málo týdnů zpátky. A kritizoval ho právě za něco, co trošku souvisí s tou Dieselgate. A kritizoval ho vlastně za pozici Volkswagen na americkém trhu. Jinak ještě k Piechovi několik málo výtvorů jeho. Některé možná znáte, Audi Quattro, Bugatti Veyron. Pardon, a trošku boju s nachlazením. Nová verze Brouka a asi věc, za kterou byl nejvíce kritizován, na té Faeto. Za přerušení. Teď se dostáváme k té Dieselgate. Co je v podstatě problémem, který odstartoval celou tuhletu kauzu. Velice zjednodušeně řečeno, máte nějaké benzínové motory a máte nějaké dieselové motory. Ty dieselové motory mají nějaké emise mají ty benzínové. Problémem jsou emise dieselových motorů. Konkrétně takzvané NOXy, což jsou oxidy dusíku. A v podstatě se přišlo na to, že ty automobily vybavené některými motory Volkswagen mají až 45x větší emise těchto oxidů dusíku, než jaké vlastně naměřili při těch oficiálních testech, které se na těch vozech dělali, aby mohly vyjet na silnici. Jak je to možné? Je to možné velice jednoduše. Pokud víte, že to auto nezatáčí, pokud víte, že se točí dvě kola místo čtyř, pokud víte, že se jede podle nějaké rychlosti, tak to auto prostě pozná, že to není úplně běžná jízda v provozu. Což asi v 21. století není žádný extra složitý software. Naopak trošku složitější software je ten, který je namontovaný v tom motoru, a ten motor v podstatě přepne do jiného režimu a na základě toho má úplně jiné výkonnostní a emisní parametry a vyhovuje pak těm velice přísným normám, které v tuto chvíli vlastně na ten automobilový průmysl jsou kladeny. Problémem je, že ten Volkswagen ten software tam vlastně nainstaloval za tím účelem, aby podváděl při tom testování. Co se týká těch oxidů dusíku, tak není to úplně zanedbatelný problém, protože zatímco třeba oxid uhličitý je ne zas až tak zásadně škodlivá látka, ale v podstatě na základě nějakého kyotského protokolu a těch věcí s ním bojujeme kvůli něčemu, čemu říkáme skleníkový efekt. Jsou tací, kteří říkají, že ten skleníkový efekt není třeba tak velký problém, jak tvrdí někdo jiný. Já asi nejsem expert na ekologii, ale co se týká oxidu dusíku, tak jsem si zjistil, že to určitě nejsou zrovna bezproblémové látky. Jsou prudce jedovatý, zásadní problém způsobí zejména u dýchacích cest, kde v podstatě byl prokázaný až jejich nějaký karcinogenní účinek a to, že mohou vyvolat velmi zásadní problémy dýchací soustavy, zásadním způsobem oxidy dusíku poškozují i rostliny, zejména tu jejich schopnost přežít
chlad a mráz, když jako jim to zrovna dvakrát neprospívá a v podstatě společně s tím oxidem siřičitým se podílí na těch takzvaných kyselých deštích. To znamená, oxidy dusíku určitě nejsou nějaká látka, která by byla neškodná. Určitě pokud hovoříme o tom, že ty auta produkují 45x větší emise těchto látek, tak rozhodně to problém je. A to jak z pohledu ekologického, tak z pohledu nějakého, že to řeknu, morálního. Když si shrneme, co Volkswagen udělal, tak Volkswagen vědomě podváděl při tom testování na americkém trhu. Při testování na těch evropských trzích to není tak jednoznačně prokazatelné, že se jednalo o záměrný podvod, byť oni přiznávají, že ty auta, které prodávají v Evropě nebo v Asii, tak jsou vybavená úplně stejným softwarem. Poměrně důležitá věc je, že, a to je jednoduše ověřitelná informace, kterou si můžete ověřit i všichni, když si stáhnete výroční zprávu Volkswagenu za rok 2014, 2013, 2012 a více starší, tak v každé z těch zpráv věnuje Volkswagen desítky stran tomu, jak jeho auta jsou ekologická a splňují nejpřísnější vlastně normy na ty emise těch škodlivin a chlubí se tam tím vlastně, jak chrání přírodu a všechno možné. Což je docela poměrně, nebo podle mého názoru je to poměrně velký problém, protože pokud já jsem investor, který si koupí například akcie Volkswagen nebo dluhopis Volkswagen nebo jakýkoliv jiný cenný papír, u kterého beru v potaz to, že se jeho hodnota odvíjí od toho, co dělá společnost Volkswagen, tak jsem v podstatě podvedený, protože jsem dostal nesprávnou informaci. A to je podle mého názoru větší problém, ještě než samotné sankce od těch organizací, které se zabývají tou ekologií. Protože když jsme si ukazovali, že cena Volkswagenu spadla z 250 eur až třeba na 100 v jednu chvíli, tak to znamená, že někdo přišel o spoustu peněz. A těch spoustu peněz o ně přišel, protože tuhle tu informaci měl špatnou. Co bude následovat? Bude následovat samozřejmě nějaká snaha o kompenzaci těchto škod. To znamená, to je velmi zásadní problém pro Volkswagen. Rozhodně se dá očekávat, že americká ekologická agentura, která se jmenuje EPA, bude velmi tvrdá na Volkswagen, protože v podstatě jedná se o prokazatelné vědomé poškození těch spotřebitelů na americkém trhu a o prokazatelné vědomé, už to řeknu, provádění během těch testů. A Američani těch pravidel třeba mají o něco méně než Evropská unie, ale o to více dbají na to, aby byla dodržována a já jsem toho názoru, že ten trest od této agentury bude opravdu nekompromisní a pokud se tam hovořilo o tom, že vlastně EPA má udělit až 20 miliard dolarů pokutu za ty auta, která byla prodávána na americkém trhu, tak já si myslím, že je to velmi reálný odhad, že to taky dopadne. Určitě očekávám tresty od těch finančních regulátorů, zejména od německého Bafinu, že potrestá Volkswagen za to, že uváděl nepravdivé informace. Není to tak dlouho, kdy dnes už vlastně bývalý šéf amerického Volkswagenu hovořil v americkém kongresu a tvrdil tam, že se jednalo o selhání několika málo inženýrů, kteří vlastně na vlastní pěs nainstalovali do 11 milionů vozů software, který měl obelhat, že to řeknu, ten systém, který testuje ty auta. Dneska už se objevila informace, že jedna významná právní kancelář ve Spojených státech, která vede nějaké vyšetřování v zájmu těch investorů, kteří byli poškozeni, tak už přišla zprávou, že dle jejich informací vlastně v tom celém skandálu jede minimálně 30 top manažerů z celého toho holdingu. Já bych se velice divil, kdyby i ti nejvyšší představitelé toho holdingu byli mimo a oni se nevěděli, protože
pokud investujete do dieselových motorů takové obrovské peníze, pokud řídíte firmu, která má takový obrovský obrat a tak nízké marže, tak se snažíte opravdu na každé kravině, kterou v tom autě můžete udělat levnější, efektivnější, tak se na každé drobnosti snažíte profitovat a nepochybně oni zvolili toto řešení, které v tuto chvíli považovali za levnější. Oni měli určitou alternativu pomocí té technologie, která pracuje s tím švavkem, která snižuje ty emise taky, všem samozřejmě je to dražší řešení, takže oni zvolili to softwarové řešení, které je jednodušší. A nepochybně na tom dělali mnoho peněz a teď se na to přišlo a budou muset tomu čelit. A velmi bych se divil, kdyby za to nenásledoval nějaký tvrdý trest. A samozřejmě jednoznačně budou následovat žaloby od těch investorů, protože pokud ti investoři přišli do spoustu peněz, vynou těchto těch nepravdivých informací, je to prostě logické, že se budou domáhat nějaké odpovědnosti a škody. Zvlášť, když se podíváte na to, kolik peněz vydělali mimo jiné ti vlastníci té společnosti Porsche za několik posledních, za posledních 10 let třeba, nebo když bych to vzal od počátku celého toho Dieselgateu, kdy oni začali tenhle ten software montovat do aut, já nevím, od roku 2005-2006, tak jenom za tu dobu, kolik vydělal peněz vlastně celá ta rodina Porsche a vlastně za tu dobu, tak nepochybně ti investoři se s tím nesmíří, že někdo vydělal tolik peněz a oni o tolik peněz přišli. Proto si myslím, že je nepochybné, že budou hnání k odpovědnosti Winterkorn, Piech a další ti top manažeři vlastně z té společnosti vydělali jenom na roční gáži fixních platů, bral každý z nich desítky milionů euro každý rok jako plat, byli to ti nejlépe placení manažeři v celé Evropě. A pokud oni vydělali peníze a investoři teďka peníze prodělali, tak jim to prostě nikdo nedaruje, už z principu. Zaslechl jsem názor nějakého automobilového novináře, který říkal, je nemožné, aby Volkswagen zkrachoval. Je nemožné proto, že je to největší zaměstnavatel v Německu, protože je strašně důležitý procent energion a hlavně je to tak strašně velká firma, že nemůže zkrachovat. To byl názor člověka, který z mého pohledu rozumí autům, ale z druhého pohledu se domnívám, že nemá úplně správný pohled na ty finanční otázky. Protože když se podíváme na to, na konci roku 2014 Volkswagen pracoval s nějakým vlastním měním, vlastní mění rovná se majetek minus dluhy, 109 miliard dolarů. To je samozřejmě ohromné číslo. Na druhou stranu bavili jsme se o tom, že jenom ta pokuta od té americké ekologické agentury za 500 000 prodaných vozů a podotýkám, že Volkswagen ročně vyrobí přes 10 milionů aut. Kolik z toho je dieselů? Bavíme se přibližně o nějakých 50-60% aut, které ročně vyrobí, jsou s dieselovým motorem. Nicméně hovořilo se o tom, že celkově nějakých 11 milionů aut bylo vybaveno tímto softwarem, který vlastně oni přiznali, že obelhává to testování. Takže já se ptám, co bude s těma 10,5 milionama aut. Těch 10,5 milionů aut bude muset buď někdo odškodnit, vybavit nějakým jiným zařízením. Dneska jsem četl, že jenom v Německu se jedná o 3 miliony aut, které musí dojet do servisu, nějaký čas tam být a musí být vybaveny nějakým zařízením, které ten problém řeší. Jenom 3 miliony aut odservisovat jsou nějaké náklady. A určitě nebudou zanedbatelné a oni celkově vyrobili těch aut 10,5 milionů. Takže pokud 0,5 milionu 20 miliard, tak možná, že ta pokuta či náklady na uvedení do pořádku v jiných zemích nebudou tak brutální jako v Americe, ale rozhodně nulové nebudou. Bavili jsme se o tom, že každou škodu, kterou oni zaznamenají v souvislosti s touto kauzou, v podstatě pravděpodobně budou muset hradit dvakrát. Protože tím, že lhali v těch výročních zprávách, tak všichni ti investoři budou tu samou škodu budou chtít vlastně po nich ještě. Když se podíváme na to, že jim klesnou tržby, což se nepochybně stalo,
už jenom automobilka Seat hlásila pokles v říjnu roku 2015 proti říjnu předchozího roku minus 20%. To není malý rozdíl. Nepochybně to bude pro zejména ty auta vybavené dieselovým motorem, to bude velký problém. Švýcarsko reagovalo na Dieselgate tím, že zakázalo prodej těchto aut na území Švýcarska. Logicky, těžko asi se stane to, že teďka ty tržby toho Volkswagenu porostou po této kauze. A naopak se domnívám, že to bude spojeno s určitým poklesem. A pokud oni nebudou mít tak velký odbyt, tak pochopitelně nevydělají ani tak velký zisk a můžou zrealizovat i nějakou provozní ztrátu. Od konce roku 2014 akcie ztratila přibližně 33% hodnoty, to znamená, že ten trh v tuto chvíli, kdybych to aproximoval na procentuální hodnotu změny akcie versus procentuální hodnota vlastně toho vlastního kapitálu, tak v tuto chvíli ten trh počítá s nějakou ztrátou 36 miliard dolarů v souvislosti s tím Dieselgatem. Jisté se zatím zdá být těch 20, ale těch 20 možná bude krát 2 v souvislosti s těma investorama. Takže v tuto chvíli se počítá s touto hodnotou. Kde se to může zastavit, to asi nikdo neví. A já jsem toho názoru, že záleží jenom a pouze vlastně na vztazích z politiky po celém světě toho Volkswagenu. Protože pokud politici budou nekompromisně trvat na nějakém jako sankcionování té automobilky za to, že podváděla během těch testů, tak to bude znamenat pravděpodobně konec té značky. Protože prostou matematikou 0,5 milionu 20, 10,5 milionů by mělo být nějak, když to řeknu, 21krát tolik, tak to je jasný, že to by nebyli schopni v životě zaplatit. Co se týká automobilového průmyslu v Evropě, tak dle nějaké organizace výrobců automobilů jenom v Evropské unii automobilový průmysl zaměstnává 12 milionů lidí. To znamená, to je určitě více než Česká republika, že jo? Tak to je určitě jako nezanedbatelná část obyvatelstva EU. A znovu se vrátím k tomu, že automobilový průmysl je nejvýznamnější průmyslový obor a zároveň průmysl vlastně determinuje úplně všechno v té ekonomice. To znamená, problémy automobilového průmyslu mohou způsobit nějakou recesi v celé Evropě, případně na světě, když se to nějak rozjelo. Zajímavé je z mého pohledu podívat se na tento graf, protože když se podíváte na to, která země na světě má největší podíl zaměstnanosti v automobilovém průmyslu, tak tou zemí není nikdo jiný než Česká republika, kde 2,7% aktivního obyvatelstva pracuje v automobilovém průmyslu. To znamená, že my bychom měli být ti, které potenciální recese automobilového průmyslu vlastně ovlivní nejvíce, že to řeknu v Evropě. V absolutním vyjádření je to nějakých, myslím, že to 143 tisíc pracovních míst, takže 143 tisíc to je, tak bych nějaké větší krajské město. Ale co je smutné, bohužel, jakkoliv automobilový průmysl zásadně přispívá k růstu českého HDP a zaměstnanosti, tak buďme otevření a řekněme si na rovinu, že jsme opravdu jenom ta montovna, protože při pohledu na podíl České republiky na patentech v automobilovém průmyslu, tak na nás prostě, když to řeknu, vyvstane nekompromisní skutečnost na to, že tady v Čechách se toho moc nového nevymýšlí. A asi není překvapením, že 33% světových patentů v automobilovém průmyslu je z Německa. To znamená, my jsme tou montovnou pro to Německo. Když se podíváte na investice do něčeho, co se jmenuje R&D, Research and Development, tak automobilový průmysl vlastně celosvětově patří mezi ty obory, které jsou nejvýznamnější. V podstatě po investicích do technologie a softwaru je to třetí nejvýznamnější oblast, do které se investuje. Ale podívejte se na ten graf,
kterým ti vepřed to asi vidí dobře, ti vzadu bůř. Když se podíváte na to, které regiony investují do kterých oblastí, tak ta modrá čára úplně nahoře, tady u toho pravého grafu, jsou investice do výzkumu a vývoje v Evropské unii. To znamená, že Evropská unie drtivou většinu toho, co investuje do research and development, nebo významnou část, nejvýznamnější část, investuje právě do automobilového průmyslu. A do čeho automobilový průmysl investuje nejvíce? Nejvíce investuje zejména právě do těch motorů. A do kterých motorů investoval nejvíce v Evropě? Bohužel právě do těch dieselových. To znamená, že Evropská unie, pokud tato kauza poškodí vlastně výrobu a prodej dieselových motorů obecně, tak zmaří pravděpodobně významnou část svých investic v posledních letech. Všimněte si, že naopak Spojené státy do automobilového průmyslu investují výrazně méně a investují třeba daleko víc do technologie nebo do biotechnologie, do softwaru. Evropa hodně sázela z pohledu výzkumu a vývoje na automobilový průmysl. Tím spíše je zarážející, že nikdo nepřišel v Evropě na těch univerzitách na to, že ty automobilové emise vlastně odpovídají realitě. A teďka otázka zní, nepřišel na to proč, protože v Evropě je tolik hloupých lidí na těch univerzitách, které, když se ještě řeknu, od rána do večera zabývají výzkumem v oblasti automobilového průmyslu, takže na to nepřišli, protože by prostě tomu nerozuměli, nebo protože by prostě nedokázali na to přijít. A nebo protože nebylo žádoucí, aby tuto věc zkoumali, nebo... Je to určitě otázka k diskuzi a já si myslím, že asi vliv těch předních automobilových koncernů na to univerzitní prostředí musel být obrovský. Když se podíváte na to, vlastně, co jezdí na silnicích, tak zajímavé je, že v Evropě právě těch dieselů jezdí docela hodně, jezdí přes 40%. Ve Spojených státech amerických je to v jednotkách procent, dieselové motory jsou ve Spojených státech prakticky nevýznamné. V Evropě je to přes 40%, ale na nových autech se diesely podílejí přes 50%. To znamená, dieselů přibývá a benzínových motorů v podstatě ubývá. Vliv nějakých alternativních paliv je v tuto chvíli pořád ještě nezanedbatelný na celkové dodávce z nově prodaných aut necelé 3%. Proč je v Evropě tolik dieselů? Na to je jednoduchá odpověď. Stačí se podívat na politiku Evropské unie z pohledu spotřební daně. Při pohledu na tuhle tabulku je jednoznačně vidět, že většina těch velkých států výrazně více vlastně znevýhodňuje spotřebníma daněma ten benzín. Například Německo. Když se podíváte výše spotřebních daní na 1000 litrů, tak v případě benzínu je to 608 euro, v případě dieselu je to 414 euro. To už je významný rozdíl v té spotřební dani. To znamená, celá ta politika EU hodně se snaží propagovat diesely a je to z toho důvodu, že diesely mají menší objem emisí CO2. Evropa, jak známo, se přihlásila k tomu, že bude bojovat vlastně se skleníkovým efektem, to znamená, hodně se zaměřila na boj proti emisím CO2. Naproti tomu ti Američané třeba mnohem více se snaží řešit právě ty oxidy dusíku. To znamená, to je příčina, proč tady tolik těch dieselů. Jak už jsme tady nakousli, já se domnívám, že celá tahle ta kauza může způsobit to, že těch dieselů obecně se bude prodávat daleko méně, že celá tahle ta technologie bude méně populární. Ty nejvýkonnější diesely, co mají nejnižší spotřebu, tak vlastně mají i největší efektivitu a ta největší efektivita plyne z toho, že tam jsou největší teploty, při kterých se to palivo spaluje a při těch největších teplotách zase dochází k největším emisím toho oxidu dusíku, to znamená právě ty nejmodernější dieselové motory, co mají tu nejnižší spotřebu, tak mají nejhorší emise toho dusíku. A pravděpodobně se stane to, že ty diesely už nebudou tak v kurzu, jako jsou teď. Určitě si myslím, že celá kauza povede k tomu, že někdo přehodnotí
se hodnotí pravidla pro regulaci automobilového průmyslu. Dneska už se zase objevila zpráva o tom, německá vláda vydala nějaké prohlášení o tom, že je potřeba změnit pravidla emisí v EU, aby se celá ta situace narovnala, což samozřejmě zásadním způsobem ovlivní produkci všech těch automobilek, zejména v Evropě. Myslím si, a jak už to tak bývá, mě ta situace hodně připomíná finanční krizi z roku 2008. V roce 2008, když byla krize v bankovním sektoru, tak v podstatě spousta těch finančních institucí měla nějaký problém, podváděla s nějakými finančními deriváty, ale ten problém největší měli ti, u kterých se na to přišlo jako u prvních. Já si nedělám iluze o tom, že by Volkswagen byla jediná společnost, která podvádí s těmi emisemi u těch dieselových motorů. Já si dokonce myslím, že ten Volkswagen dělá to, co dělají všichni ostatní, ale bývá to už prostě tak v těch kauzách, že u koho se na to přijde u prvního, tak ten vlastně nejvíce bojuje s tou situací a to je samozřejmě příležitost pro ty ostatní, aby se dostali k majetku toho, kdo je v problémech. A dneska jsme si jasně ukázali, že Volkswagen má ve svém portfoliu značky, které jsou určitě velmi ziskové a velmi zajímavé, když nic jiného, tak ty dvě Audi a Porsche, ale svým způsobem třeba i to Bentley, jsou velmi ziskové divize a určitě by celá řada konkurentů Volkswagenu měla zájem je převzít. Problémy budou mít i další automobilky v souvislosti s touto kauzou. I oni se můžou stát potenciálními či nějakých, když to řeknu, akvizičních choutek v rámci toho automobilového průmyslu. To znamená, myslím si, že se klidně může stát, že nastanou taková škatulka, kdy ty značky zase budou měnit své majitele v souvislosti s tímhle. Protože pokud zkrachuje koncern Volkswagen, a to si řekněme na rovinu, tak to nikomu vlastně ani nevadí. Pokud bude zachovaná značka Volkswagen, zachovaná značka Audi, zachovaná jiná značka, tak to akorát změní svého majitele a ti lidé, kteří tam pracují, vlastně budou tam pracovat dál. Že jo? A to je nádherně vidět na tom General Motors, který vlastně zkrachoval. Dneska existuje v nějaké podobě, v podstatě pracuje s tou samou značkou, vyrábí víceméně velmi podobné auta a dál to existuje. Volkswagen akcie Gesellschaft, pokud prostě zkrachuje jeho majetek se dostane do rukou třeba Daimleru nebo jiných společností, tak v zásadě to vlastně nikoho nějak jako nedojme. Kromě toho, že teda mýdr za cen, Spolková republika přijde o spoustu peněz. Určitě celá ta kauza si myslím, že je negativní pro celý evropský automobilový průmysl, to asi zřejmé celé té debaty, kterou tady vedeme. A trošku s tím nesouvisející téma, byť z mého pohledu související, já dlouhodobě zastávám názor, že akciové trhy jsou v tuto chvíli významně přehřáté z pohledu valuace a z pohledu toho, jak se chovali posledních několik málo let od toho posledního významného propadu a domnívám se, že toto by mohlo být takovou rozpuškou, která vlastně odstartuje nějakou akciovou korekci. A už jenom z toho důvodu, že se jedná o jedny z nejvýznamnějších vlastně akciových společností na světě, těch automobilky. Takže to jsou z mého pohledu nějaké potenciální důsledky této krize. Já jsem zaregistroval, že tam byly nějaké otázky, takže asi bych dal prostor těm otázkám. Prosím. Bychom asi začali ty otázky, jsme sice na tom slajdou, ale možná bychom začali otázkami z publika, pokud tedy nějaké jsou. Já věřím, že jsou, je to asi potřeba, než se to rozprojí. Nebo opravdu budeme dneska čerpat jenom z těch, co jste napisali na aplikaci. Tak pokud nemáte opravdu žádné otázky teď momentálně publiku, tak mě ho zaujala na slajdu ta jedna, kterou bych odstartoval, a to konkrétně pane Zárubo. Čím jezdíte vy? Já jezdím pravděpodobně vozem, který tyto emise nesplňuje.
můj kolega Petr Kubina se směje, protože ten půl mě vybral on, tak... já jezdím Škoda Octavia 1,6 litru TDI. Podle mého názoru bez té technologie Arbu, to znamená, já patřím mezi ty, co tady ničí tu plev. Děkuji tedy za to povězení a teď už můžeme klidně se na ty otázky další podívat. Pokud nemáme otázky z publika, tak budeme pokračovat dál. Tak drtivě většině se jedná o anonymy, kteří se ptají. Myslíte si, že Volkswagen z toho, že se z toho dostane, je vhodné teď nakupovat například akcie Volkswagenu, anebo je to úplný nesmysl? Po případě, pokud není, tak kdy je vhodné je zakoupit? Možná i když se z toho dostane. Těžko říct, co myslel autor tím případně kedy. Takže nechám to na vás, tím začnete. Já jsem zastánce investování a nikoli spekulací. Pokud bych se na situaci Volkswagen díval jako investor, tak bych rozhodně takovou investici nedoporučil, protože podle mého názoru ta firma nesplňuje fundamentálně zdravý základ. To znamená, tam vlastně my nevíme, jak to s tou firmou dopadne. A troufám si tvrdit, že to neví nikdo, jo? Protože to je do značné míry související s politikou a proto si myslím, že je velmi obtížné predikovat, jak se té firmě bude dařit. Samozřejmě to neznamená, že pokud si teďka koupíte akcii Volkswagen, že na to nemůžete vydělat. To můžete, ale bude to určitá spekulace. Jako investice bych to určitě neodporučilo. Jste to nakousl už během té prezentace vaší a to, že si myslíte, že se pod vlnou té kauzy podvrhnou vydat další kauzy u jiných automobilek s největší pravděpodobností, což je samozřejmě taky spekulace. Nicméně, pokud by to tak dopadlo, tak jestli si myslíte, že to bude mít vliv na celý automobilový průmysl? Pokud ano, tak jak? Tak ono už se vlastně prokázalo, že jiné automobilky měly problémy taky. Tak konkrétně společnost BMW měla problém s modelem X3, 2-litrový turbodiesel X-Drive, jestli se nepletu, tak tam byly prokázány stejný problém jako v případě Volkswagenu, akorát to překročení těch limitů nebylo 40-násobek, ale mám pocit jenom 10-násobek. A takže ta kauza určitě souvisí už i s jinýma automobilkama. Zaregistroval jsem informaci, že i automobilka, teď nechci někoho poškodit, ale jedna z těch francouzských automobilek, buď Renault nebo Peugeot, v podstatě ten samý problém, ale ty měly problém snad s tou technologií pracující s tou močovinou, kde při tom testování se to tam zcikovalo ta močovina, nevím, 8x za sekundu a při normální jízdě mnohem menší frekvenci, to znamená, tam je to vždycky stejný princip. Jako určitě ten problém je i v jiných automobilkách než ve Volkswagenu. A určitě ten problém bude zejména u těch výrobců automobilů, které staví hodně na těch výsledek, což jsou zejména ty německé. Tak čím to potvrzuje, že je to tak obrovský problém u Volkswagenu a s největší pravděpodobností, jak jste říkal, něco třeba prosáklo už ve Francii, ale zase tak moc se o tom nemluvilo. Tak oni už před asi rokem byly automobilky Kia a Hyundai v souvislosti se stejným prohřeškem vyšetřovány na asijském trhu, kde i nějakou pokutu za to dostali. Já jsem toho názoru, možná že jsem příliš paranoidní, nebo myslím si, že to je asi až příliš podléhám tomu, že všechno souvisí se vším, ale já si myslím, že odchod Ferdinanda Piecha a následné načasování jako vzniku této kauzy. Moc nevěřím tomu, že to spolu nesouvisí, protože když to řeknu blbě, oni ho spolu cvátlu v podstatě vyštípali. On se nechal slyšet, že nikomu nic nedaruje a čirou náhodou pár měsíců poté je tady tahle kauza. Byť to samozřejmě asi poškodilo i jeho, ale já si myslím, že to, že se to objevilo v případě Volkswagenu, není náhoda. Určitě existuje spousta subjektů, kteří mají zájem na tom, aby právě Volkswagen byl slavý v tuto chvíli. Mimo jiné ta Toyota, americké automobilky, Volkswagen, známo,
na americkém trhu byl velmi slabý. V posledních několika málo letech se to začalo obracet a začala jeho pozice v Americe růst. Takže já si myslím, že on se stal terčem, který bylo potřeba, když to řeknu, zlikvidovat. A ten jeho úspěch mu vytvořil to velké množství nepřátel. Myslím, že to souvisí s tím, proč právě v Volkswagenu. Určitě byste měli nějaké otázky, které vám vyvstanou na mysli v průběhu toho, co tady můžete zároveň odpovídat, tak se klidně přihlaste, i když se budete chtít ptát z publika. Výborně. Si dovolím zareagovat, jmenujete to uběrná, jsem tady Ondruš Kolega. Nicméně asi 10 let jsem pracoval v autobranži a nepadla tady možná myslím jedna věc. Samozřejmě je to problém. Plně souhlasím, co tady Ondra řekl a potřebuji to. Nicméně není to možná ani až tak technický problém, protože jestli mám správné informace, tak ty motory v Evropě splňovaly normu tehdy platnou, normu tuším Euro 5 nebo 4 to byla. A v podstatě nic se tady pro evropský trh a pro evropské normy nemění. Je to problém jako morální, ale je to problém určitě důvěry, o které Ondra tady hovořil, důvěry investorů v celý koncern VW. A jestliže dneska vyšlo najevo, že VW podváděl s vadným softwarem nebo softwarem, který ovlivňoval měření emisí, tak jako kdo dokáže přesvědčit z Volkswagenu, že nejsou problémy někde jinde. Takže můžeme tady říct, že utrpěla tím vyhlásná německá kvalita, která doposud snad platila ještě mezi ty dobré v Evropě a možná i na celém světě. A jak Ondra tady řekl, měli bychom se zeptat, vlastně komu to prospěje tady tohle. Komu to prospěje a proč to bylo právě v tento čas, proč došlo k tomuto načasování, nebo opravdu ty problémy mají všechny automobilky, počkejme si na vyšetřování ve Francii, který probíhá zatím a oficiálně ještě výsledky nejsou z toho známy, takže počkejme si, jaké ty reakce budou. Mimochodem dneska skončil i pan Váha. Je to tak, zajímavé je, za jakých okolností. On vlastně, tento pán, kterého zmínil Petr, byl šéfem tady české Škodovky dlouhou dobu a jemu bylo nabídnuto místo šéfa ve Spojených státech Volkswagenu. On byl dokonce do té funkce jmenován, aby několik málo dní na to, nejenom, že tu funkci nepřijal, ale i s odůvodněním, že se rozchází názory na řešení Dieselgate ve Spojených státech, odešel z celého koncernu Volkswagen. Takže určitě ta situace tam je jako velmi dramatická a je vidět, že i uvnitř té firmy se svádí poměrně tuhý argumentační boj, jak se k tomu postavit. Ještě bych doplnil Petra, skutečně existují společnosti, které na celé kauze Dieselgate profitují. A to jsou právě společnosti, které na tu dieselovou technologii nevsadily, to znamená ty americké automobilky, GM, Ford, ale i ta Toyota, která má vlastně zaměřenou tu technologii jiným směrem do těch hybridních motorů, že jo, a určitě automobilka typu Tesla, všichni, kteří sázejí na ty alternativní technologie, tak z toho profitují z celé té kauzy. Minimálně zájmem o ty jejich vozy. Na druhou stranu, myslím si, že jako normální lidi to tak extra zajímavé, že by se, jako já si myslím, že 95, možná víc procent těch konzervatorů, který ty auto kupují, to tak zajímavé. Já to tady se opakuju do mikrofonu, aby to šlo slyšet, pak se vás mluvím. Otázka zněla, jestli to teda vůbec normálního spotřebitele běžného zajímá nějaké emise. Jestli si s tím dělá hlavu běžný spotřebitel, který si koupí auto. Tak normálního spotřebitele to asi neumím posoudit, ale myslím si, že ty finančníky, kteří drží ty akcie, drží ty dluhopisy, myslím si, že i ty regulatorní orgány a další, vlastně, když to řeknu, ty korporáty, které se podílejí na financování těch vozů a na odbytu těch aut, tak ty si myslím, že to zajímá, protože ať chceme nebo ne, tak
vlastně ty auta nám byly prezentována jako nástroje, které nepoškozují to životní prostředí. A teď se ukázalo, že to prostě tak je. A ještě bych doplnil to, co říkal Petr, že splňovali ty evropské normy. No samozřejmě, že splňovali. Tak splňovali je, protože bylo přesně daný, jak se to auto má testovat, co přesně má dělat. A oni to naprogramovali tak, aby během těchto testů, ty normy byly splněny. Otázka je, jestli splňovali ty evropské normy i v tom běžném provozu. A to testování v tom běžném provozu, to je něco, co se teďka zahájilo. Bůh ví, jak to dopadne. Já jsem na to taky zvědavý, jak to dopadne, ale nevěřím moc tomu, že nějaká organizace, která v Americe naměřila, že to je 45x, byla to v podstatě nezisková organizace, jestli se nepletu, jak se jmenovala Council for Clean Transportation, a její čísla pak ověřovala právě ta americká EPA a víceméně došli k podobným závěrům. Tak nevěřím tomu, že nějaká evropská nezávislá agentura dojde k jiným číslům než dvě organizace předtím. A ty evropské normy zas až tak zásadní nejsou proti těm americkým, protože americká norma určitě není 45x přísnější. Jste to tak trošičku nějak přirovnal k finanční krizi poslední, že by to mohlo mít takový katastrofální konec. A jak kolega naznačil, tak myslíte to vážně, že prostě tohle by mohlo ovlivnit ten Volkswagen natolik, že by to mohla vypuknout nějaká taková krize? Protože pokud bude ten odbyt zachovaný, jakože poslední čísla podle CBS News a nějakých Timesů, vypadá to, že prostě ty prodeje jsou stále zachovaný i na americkém trhu, který je tímhle s tím ovlivněný. Tak ten dotaz je, to zase zaznám akorát, že tady jsem přirovnal tu krizi k té finanční z roku 2008, jestli ty dopady můžou být v tom automobilovém průmyslu stejně drtivé jako finanční. Finanční krize byla určitě závažnější problém z hlediska toho, že ona ohrožovala architekturu celého toho finančního systému, to znamená, pokud by se zhroutil finanční systém, tak v podstatě by došlo k ekonomickému armagedonu, že jo, peníze jsou dluh, to je známá věc a pokud ztratíme důvěru ve finanční instituce, tak to je problém celé ekonomiky, už to řeknu systematicky, který je schopný zlikvidovat tu ekonomiku do základu. Tudíž z tohohle pohledu určitě to tak významný problém není ani zdaleka. V tom s váma naprosto souhlasím, já jsem to přirovnával k tomu, k té krizi z roku 2008 spíš z hlediska toho průběhu, v tom smyslu, že ti slabší z těch větších hráčů, nebo ti, kteří budou mít ten problém jako první, se mohou stát potenciálním akvizičním terčem těch, na které to vyvstane později. Příklad, největší bankou v roce 2008 byla banka Citibank, nebo Citigroup, následována Bank of America. Dneska ani zdaleka tyhle dvě instituce nemají takovou pozici, jako měly v roce 2008 a jejich místa nahradily, že jo, JP Morgan Chase, Wells Fargo nebo investiční banky, že jo, Lehman Brothers, Merrill Lynch v podstatě ztratili své pozice na jejich místo, že jo, z velké čtyřky zůstala velká dvojka, Goldman Sachs a Morgan Stanley naopak posílili. Z tohohle pohledu jsem to myslel, jo, že při těch akvizicích a fúzích to bude příležitost pro ty ostatní velké hráče a že ten trh zažije nějaká škatulata při těch akvizicích, že někteří, kteří dneska jsou dvojka, trojka, se třeba můžou stát díky této krize jedničkou a v tomto směru, z tohoto pohledu očekávám podobný průběh jako v roce 2008, pokud se to nějakým způsobem rozloží na flotu. Tak jestli stačí takhle odpověď. My máme další dotazy z publika, tak bych se zvrátil na chvíli slajdou. Máme docela zajímavou otázku. Konkrétně, jestli si myslíte, že by Volkswagenu pomohlo změnit značku nebo prodávat auta například s názvem Seat, Passat nebo Porsche Golf a opustit tak celkově značku Volkswagen? To si nemyslím, protože si myslím, že dneska všichni vědějí, že ten automobilový koncern je nějaká rodina, že do něj tyhle ty značky patří. Nejsem expert na marketing v automobilovém průmyslu, ale domnívám se, že by to nějak zásadně pomohlo. Tak
Já mám pocit, že tuto otázku jste možná, když ne zodpověděl, tak minimálně na konsul, jestli si myslíte, že tento skandál bude příležitostí provozy na alternativní pohon. Jestli se dá očekávat nějaký velký třeba boom. Nevím, jestli se dá očekávat nějaký velký boom, nicméně jako zajímavé, jak na to zareagoval samotný Volkswagen. Když jsme tady zmiňovali Ferdinanda Pěcha, tak ten je otcem modelu, který se jmenuje Volkswagen Phaeton, za což byl velmi kritizovaný. Protože Volkswagen investoval obrovské peníze do té nové továrny v Drážďanech na Phaetona a vlastně z hlediska objemu výroby je to nevýznamné auto, kde se rovnání s těmi dražšími vozy Audi. Nicméně dneska se objevila zpráva, že Phaeton bude jezdit na elektřinu. Takže asi ano. To mi právě možná nahrává, rovnou bychom tím mohli zodpovědět další otázku. Lukáš se ptá, jestli teda souhlasíte s názorem Elona Muska, šéfa Tesla Motors, který právě tvrdí, že ta současná kauza ten dieselgate nahrává využití, většímu využití elektromobilů. Jednoznačně. Jsem zaskočil to krátkou odpověď. Nebývá to u mě zvyk. Právě pro... Máme něco z publika dalšího? Ani ty americké automobilky nemají úplně takovou bezúhonnost a nebudou se bát, když začnou ukazovat tím Tesla na Volkswagen, že se zase někdo začne vrátit. No, jestli tedy zase opakuju otázku, doufám, že jsem poslouchal dobře, tedy jestli se může stát, nebo zkrátka, jestli nebude pro americké automobilky riskantní do toho více šťourat, aby třeba náhodou nevyplavala nějaká špína na povrch, právě z nich třeba taky nejsou tak čisté a dělají ty věci stejně jako Volkswagenu. Tak těžko soudit, jestli všechno dělají křišťálově čistě podle pravidel, to je velmi obtížné odhadovat, ale minimálně fakta hovoří tak, že ty americké automobilky jako GM, Ford, anebo na americkém trhu velmi úspěšná Toyota, prodávají těch dieselů výrazně méně a ty americké firmy, ty diesely, to opravdu jako velmi marginální část jejich produkce a odbytu. A tento problém se týká těch dieselových motorů, takže řekl bych, že by úplně zásadní problémy z toho mít nemuseli. A tedy můžou mít problém někde jiné, ne? To můžou samozřejmě. No, ještě bych si dovolil tady zareagovat. Mě to nedá, protože myslím si, že tady Američani a podobně jsou hodně pokrytečtí, protože si tady hrajeme na nějaký NOX a podobně. Tady padla otázka, jestli ty elektromobily a podobně, jo? Takže bych možná předal, jestli budete se k tomu vyjadřovat nějak trošku asi zdlouhavěji. No. Tak já vám třeba to samozřejmě nebylo nic proti vám, ale to bude lepší, protože já se nedoufám, že by to u vás zopakovalo. Tak já děkuji. Tak jenom k tomu pokrytectví možná, jo? Hrajeme si tady na nějaký NOXy a podobně. Já netvrdím, že to není zlo, je to samozřejmě zlo. A vrátím se tady k těm elektromobilům, Tesla a podobně. Možná většina z vás ví a čte a kouká, kde se co kde vyrábí, že? U elektromobilu je velký problém baterie. Dneska většina baterií se dělá v Asii. Všichni dobře víme, jak v Asii, jak se Asie chová k životnímu prostředí, v jakých podmínkách tam dělníci pracují, jak vůbec vlastně k tomu environmentu se tam přistupuje. A dneska v podstatě ty baterie, které se dávají do těchto elektromobilů, tak vlastně fabriky, které je vyrábějí, tak produkují poměrně dost zásadní odpady, těžký kovy a podobně, které jdou do moří. Jdou do moří, stávají se součástí potravinového řetězce a v podstatě my dneska ty těžký kovy a podobně máme už u nás v našich organismech. Jo? Takže teď je otázka, jako co je vlastně problém ekologický. Jestli je to spalovací motor, konkrétně teda dieselmotor, nebo jestli je to elektro, automobil, jo? Nebo jestli je to teda automobil na CNG, jo, na plyn. Jo. Myslím, že by bylo dobré, kdybyste se potom podívali toho, kdo vás to zajímá, a zjistíte, že vlastně jak moc je ekologický stlačený plyn, co vzniká při stlačování plynu, který používáme do aut. Jo, teplo, velký teplo, podívejte se na ty stanice kompresní, které jsou tady třeba někde u Lanžota a podobně. To odpadní teplo otepluje atmosféru, že? Vzniká nám tady oteplování globální planety. Je CNG tedy z tohoto pohledu ekologický?
otázka. Je elektromobil ekologický z pohledu toho, co jsem tady říkal, jo? Protože samozřejmě ti velcí hráči, kteří chcou vydělávat, no tak to vyrábí samozřejmě tam, kde je ta výroba nejjednodušší, že? A ta výroba se nám prodražuje tím, když budeme dodržovat veškeré principy, které tady zavádí ISO a podobně, to znamená bezpečnost práce, životní prostředí a teda, kde se to nedodržuje v Asii, že jo? Ale my, nám se to tady vrací. Takže tomu to prospívá tady ta kauza. Děkuji. No, ale jestli ještě můžu v krátkosti zareagovat na to, co říkal Petr. Já s tím souhlasím, ono, vypůjčím si zase názor Elona Muska, který už tady byl citován dneska minimálně dvakrát, a ten říkal, že je to vlastně celé strašně ironické, tahle ta kauza Dieselgate, protože Německo je v podstatě nejzelenější zemí na světě z pohledu výroby elektrické energie a vyjádřil určité, jako, že to řeknu, určitý paradox na to, že vlastně dneska není kritizované Německo za to, jak vyrábí energii, ale jak ji spotřebovává. Velmi jako neekologickým způsobem. To znamená, pokrytecké vůči Německu to určitě je, protože jestli je někdo v Evropě premiant v ekologii, minimálně v produkci elektrické energie, tak to jsou rozhodně Němci. No, moje poslední otázky slajdou tady. Musím jít tam nechtá z publika. Tak, ještě bych si uvědomit to, že ta elektrická energie, pak jako taková část třeba ty cesty se pod to nabíjí, tak velký procent vzniká v obranných elektrárnách. Ale je otázka, jestli je lepší mít auto s pomocí ultrama nebo elektrické auto, který se nabíjí elektřinou, která vyrábí na obranných elektrárnách. To navazuje na to, co jsme říkali. To je velmi akademická debata. Jste možná to už nakousl, tak ještě. Závažnější problémy minulé v té historii toho automobilového průmyslu, ať už nějaké problémy s airbagy, nebo s nějakým automatickým zrychlováním, zkrátka záležitosti, které vedly nebo mohly vést ke ztrátám na životech, což se asi nepředpokládá tady u emisních problémů. Tak já jsem zaregistroval, tam se někdo ptal na to, že jestli je možné, že ta kauza za 2700 let. Já jsem si chtěl nechat na tuto otázku, se přiznám, se mi líbila, ale dobře, pojďme k ní možná, můžete na ní navázat. Já tomu věřím, že to je možný. Dokonce bych se velmi divil, kdyby ono, to je právě zase možná to pokrytecký. Ten airbag zabije přímo toho člověka, když nefunguje, že jo? Nebo prostě nějaký mechanismus, který přímo... tohle to je střípka v mozaice, nebo střípek v mozaice, který nemůžeme prokázat, že tohleto auto někoho zabilo nebo ne, že jo? To může říct, ano, určitě si to všichni. No, jenomže když s tím jezdí 11 milionů lidí, tak ono to asi jako celek nějakým způsobem funguje. A myslím si, že zásadní rozdíl je v tom, že tady ty automobilky jednoznačně lhaly. Jednoznačně lhaly, protože pokud tvrdili, že to auto se chová nějak a při běžném provozu toho auta ty výsledky byly úplně jiné, tak v tom vidím, že to je zásadní. Oni se tím i chlubili, že ty auta vlastně už ty emise neprodukují, že jsou to vlastně dneska ekologický stroje a teď se vlastně prokázalo, že lhaly. Že si uměle vytvořili prostředí, ve kterém se to auto chovalo jinak. Tak to bych se možná chtěl omluvit, jak jsem bagatelizoval ty ztráty na životech v případě emisí. No, pokud se matematici nemýlili z Greenpeace, tak 1700 lidí není málo, takže pletl jsem se, omlouvám se, ty ztráty na životech z hlediska emisí byly velké nejspíš. Každopádně pojďme na poslední otázku, pokud tam nebude žádná z publika. A bude. Dvě dokonce. Tak začneme u slečny. Tak tři dokonce. Tak nějaká dražba tady. Tak na to, že se nikdo nechtěl ptát, před chvilku. Tak slečna má slovo. Mám informace z Lidové fakulty z Prahy, že před
tady teda z publika otázka, já to ještě jenom zopakuju, že v letech 2008 a 2012 byly ty limity tak přísně nastaveny, nebo ty společnosti měly takové finanční prostředky, aby mohly... Čili bylo to příliš nákladné vyrobit motor, aby splňoval ty přísné emisní limity a společnosti nechtěli do toho tolik investovat. Čili se dá očekávat, že už v těch letech vlastně všechny automobilky víceméně mohly podvádět. Co si o tom myslíte? Tak to je poměrně častý argument těch vlastně kritiků, té kritiky vůči Volkswagenu, že v podstatě Volkswagen byl donucen nedodržovat ty pravidla, které byly, a že ty pravidla byly tolik přísný, že vlastně ani nešlo dodržovat. Tak já nejsem automobilový expert a neumím na to odpovědět, jestli to skutečně tak bylo nebo ne. Nicméně domnívám se, že pokud je to tak, jak tvrdí tito lidé, tak Volkswagen vzhledem k tomu, jak významná organizace to je, kolik zaměstnává lidí, jak velké má tržby, jak velký má vliv na německou politiku, tak se měl postavit do čela těch kritiků té legislativy a říct, přátelé, my vyrábíme 8, 9, 10 milionů aut ročně a my zodpovědně říkáme, že ty pravidla nejsme schopni dodržet. Kdyby tohleto udělali, a když to řeknu, dohodli se s ostatními automobilkami, které by to vnímali úplně stejně, tak je to problém, protože pak by nikdo neměl šanci to proti jejich vůli prosadit. Oni v Německu mají tak obrovskou pozici, tak silnou. Navíc, že jo, i tím, že jsou majetkoprávně propojení s tou Spolkovou republikou Dolní Sasko, tak já si myslím, že oni tu sílu prosadit tu změnu měli a myslím si, že ta kritika je oprávněná. Oni na tom prostě vydělali peníze, na tom, že podváděli. Kdyby nevydělali na tom peníze, nevygenerovali ty zisky, neletěly ty akcie nahoru a ti čelní představitelé té společnosti, když to řeknu, nezbohatli během této éry tak významně, tak bych asi s tím i souhlasil, ale oni opravdu mají tak silný politický vliv, že si myslím, že byli schopni případnou regulaci tohoto typu zastavit. V tom případě ještě tady dva pánové měli otázky, tak jste byl dřív, pak kolega. Bych chtěl zeptat, jestli si nemyslíte, že třeba Američané odebyli vlastně Ameriku, protože když to vezmu z evropského pohledu, tak já se podívím na testování aut a když vidím papírové dokumenty o tom, jaké je normovaná spotřeba automobilky, tak když třeba vezmu o tom do normálního provozu, tak se ta spotřeba většinou liší o nějakých 10-15%. Většinou se to teda týká aut z Asie, to znamená třeba z Hyundaiky a tak dále. Ale nemyslíte si spíš, že Američané v tomhle jsou na sebe nebo na ty svý normy moc přísní v tom, že měli splňovat na 100%, protože v Evropě je to úplně jinak. To je pěkná otázka, že Američané tady možná objevili Ameriku, tak jestli jsou na ty své normy příliš přísní, jestli to je správně. Asi máte pravdu, já se jako na tohle téma rozhodně opřít s vámi nebudu. Já si myslím, že Volkswagen určitě není jediná automobilka, která 100% nedodržovala ty pravidla. Souhlasím s váma, to, co říkáte, nejsem odborník na auta, ale i při běžné jízdě poznám, že to, co uvádí ty papíry o tom autě, úplně neodpovídá tomu, jak často stavím na benzínové pumpě. To je asi, jako oni vždycky můžou říct, že ano, pokud byste s tím autem jel tak a tak, tak by to skutečně takhle bylo, jo, a byste včas měnil olej a já nevím, jo, tak já to nerozumím, jo, ale asi určitě oni mají velmi propracovanou argumentaci na to, aby dokázali čelit reklamacím tohoto typu. A já si myslím, že určitě spousta lidí za nima přišlo a řeklo, tohle je špatně, oficiálně tvrdíte, že je to tak a tak, a oni vždycky asi na to dokázali zareagovat, protože řekli ano, kdybyste se k tomu autu choval tak, jak měl, tak to nějak bude fungovat a budete v toleranci, nebo nevím, ale tohle to je neobhajitelný. Je velký rozdíl, když auto uvádí, že bude mít spotřebu 6 litrů na 100 km a realita je 7,
versus když vám řeknou, že hodnota těch emisí je X a realita je 45x X. To je jako si myslím, to už je velký rozdíl. Proto právě třeba mimo jiné ty ostatní automobilky tak velký problém s toho neměly. Protože třeba to BMWčko, tam ty rozdíly byly velký, tak nemluvilo se o tom tolik, protože za prvý těch aut, kterých se to týkalo, se neprodalo tolik a navíc to překročení těch limitů nebylo jako 45 násobek. Toyota je asi jedna z těch automobilek, které z té Dieselgate jako hodně žijí. No, mohu se nám přednáška ke konci, takže ještě tak dvě otázky, že jedna od vás a potom ještě vybereme jednu ze slajdů. Takže v případě, kdyby ten Volkswagen zkrachoval, tak který z konkurenčních koncernů je třeba nejvíc připravený převzít ten Volkswagen na základě svých majetků nebo prostředků, které má dispozici? Tak to je ještě jednou je dobrá otázka. V případě, že by Volkswagen zkrachoval, tak který další automobilový koncern jej může na trhu nahradit? Tak určitě někdo z té velké osmičky. Můj osobní favorit na případné akvizice nejzajímavějších značek z portfolia VW je Daimler, který ještě několik málo let zpátky, když se ta společnost jmenovala Daimler Chrysler, tak byla největší automobilka na světě. Oni už vlastně jedničkou světovou byli, pak se té divize Chrysler zbavili a přeskočila je právě ta Toyota s VWčkem. Takže řekl bych, že Daimler je určitě i manažersky nejlépe schopný převzít ty značky s VW. Ne úplně náhoda je, že jeden z potomků právě zase z Porsche family, Wolfgang Porsche, který je dneska předsedou dozorčí rady Porsche Automobil SE, toho investičního holdingu, tak svého času pracoval v Daimleru. Takže určitě tam kontakty mají dobrý. No a ještě tady zodpovězím dostatečně. Ještě otázka. Vy jste podle mě už docela nakousil, nicméně pokud aféra byla cílená na ten Volkswagen, kdo za ní podle vás stojí? Vy jste to změnilo na začátku, ne, čekal se to, ale přeci jen třeba se rozpovídat ještě něco víc. Takhle, já nevím, kdo za tím stojí, určitě je zřejmé, kdo z toho nějakým způsobem profituje. Já bych řekl, že možná ta stopa vede třeba k tomu 78-letému milovníkovi jízdy Bugatti Veyron a otci 12 dětí, kterého trošku podcenili chlapci z Volkswagenu, který jsou 10 let mladší než on, že už patří do starého železa, tak možná, že na starých kolena se jim rozhodl ukázat, že ještě jako umí jim způsobit nějakou srandu, ale to je jenom taková spekulace. Jako otázka je, proč by to dělali, jo? On samozřejmě, to je otázka, jo? Protože on vydělal na tom, nevydělal. Co se týká peněz, tak na tom nevydělal, protože samozřejmě hodnota těch akcí, které on vždy klesla. Zase na druhou stranu hodnota jeho vlivu vzrostla, takže on asi peněz už má dost, možná, že ho víc zajímá třeba ten vliv, nevím. Já bych třeba osobně typoval, že třeba on mohl být jeden z těch, kdo to jako odstartoval, protože jestli jste to opravdu sledovali, to bylo myslím 27. dubna, kdy on rezignoval na tu svoji funkci, tak to bylo jako poměrně problematický rozchod jako automobilky s člověkem, který té automobilce, když to řeknu, přes 20 let šéfoval. Takže v podstatě si stojíte za tím, co jste řekl v úvodu. To je čirá spekulace, absolutně nepodložená jakýmikoliv důkazy. A vy jste na druhou stranu říkal, ten důkaz by tam mohl být, že jste říkal, že je to velice výbušná povaha ten člověk, takže to je prokázané. Naštval, tak to mohlo dopadnout třeba takhle. Jo, tak určitě by to byla jako ideální pomsta z jeho strany. Dáme šanci poslední otázce a losování vyhrává ta, která má největší počet lajků, čili dva nebo jeden, samozřejmě dvojka. Mluvil jste o očkodnění investorů. Chci se zeptat,
zdali v tomto případě mají nárok na odškodnění i samotní spotřebitelé, ne investoři. Já si myslím, že jo. Ondřej Záruba, hlavní analytik investiční skupiny DR, jaký byl dneska naším hostem. Děkujeme. Já děkuji.